阿媽記，媽記，媽記，知道同我幫下你阿媽記，媽記，媽記，知道同我幫下你阿媽記，媽記，媽記，知道同我幫下你阿媽記。Puska. Bouš je fuč. Viktor Kvašák, Veselý a Mašek. Panenka, Berka. Dneska je to Hašek. Raz, dva, tři. Ole, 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 ole. Jseš máma, jo? Vyrajeme. Jseš máma, jo? Vyrajeme. Ole, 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 ole. Vyrajeme. Vyrajeme. Ole, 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 ole. Vyrajeme. Dovolte mi, abych v dnešním chladnějším počasí přivítal i trojici rozhodčích. Jako hlavní bude utkání řídit Jan Lukeš. Na čarách mu budou pomáhat Josef Janota a Josef Petrů. A mám tady pro vás právě i v tomto počasí pozvánku do místního stánku, kde už se připravuje svařáček na zahřátí. Nicméně i já věřím, že nás spíše zahřejí především domácí fotbalisté svým výkonem a určitě jim budeme všichni fandit. Přeji vám hezký sportovní zážitek. Na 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 na
Thank you.
hráli radši dva. Ještě k tomu ale změní, jo? Hostující hráč číslo 2, Radek Zámečník. Pojedeme radši do rychle, protože ono ho tam, je to by hodně vyhozený ramen. Jo, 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 j
Dobrý.
Takový přijde.
to Tomáš musí ten diskusil balón, říkali, že ten je zajímavý. Balón šel tak 3 metry před ním, on ještě před běh. Ty vole, to bylo úvodu neuvěřitelné. Ten byl nešťastný. Že Tomášové obuly střelecké kopačky i dnes, tak jak tomu bylo před 14 dny, v 27. minutě hráč číslo 10, Tomáš Voda zařizuje vedení domácího celku po krásné hlavičce na 1-0. Thank you.
Dobře, Tomáši! No přesně, ale to se zařvalo, že stále by to stalo. Posad! V 31. minutě se poprvé po zranění trefuje také Matěj Svein. Stav utkání 2-0. Akurát Slovinskou znám, kterou jsme platili, že to je za 30 euro.
Pražťák. A Petra mu hned, Petr říká, co budeš platit? Hotově. Dám ti hned. Hned dám ti dala 15 euro. No to poslal na účtování. A Petra mu, a protože napsal mail, a Petra říká, ano, tak budeš platit to minus, nebo minus 15 euro. Thank you.
Ve 40. minutě snižuje hostující hráč Tomáš Hanuš na 2-1. Yeah.
Skončil první poločas utkání první A třídy AM Knoll Královéhradeckého kraje mezi domácími SK Týniště nad Orlicí a hostujícím TJ Sokol Nepolisy. Stav utkání po prvních 45 minutách je 2-1 pro domácí, kdy za domácí tým stříleli góly Tomáš Voda a Matěj Cvejn a za hostující tým snižoval Tomáš Hanuš.